Naším prvním hostem je novinář, spisovatel a scenárista Ondřej Štindl. Ahoj. Ahoj, tak si pojď sem ke mně takhle. Tak jsem si ho přivlastnil, ale nechám ti ten výkop. Výkop pro mě. No tak, dobře, sednu trošku dál. Ondřej, já jsem k němu sedával trochu blíž. Je pravda, my jsme spolu, Ondřej, tak někdy v roce 2008 až 2009 pracovali v jedné redakci nejmenovaného časopisu. Já jsem se chtěl na úvod zeptat, jak na to vzpomínáš, jak na mě vzpomínáš? S velkou něhou a smutkem někdy. Smutek a něha. Převažuje z toho něco nějak? Chápu jenom smutek. A tak já tu něhu, já ji potřebuju v životě. Smutek jako z té ztráty, že už to tak není. Že? Už tak není. Takže já to mám opačně. Těch 10 let, co uplynulo pro tebe vlastně, znamenalo to v životě nějakou jako změnu? Vídali jsme se trochu méně než každý den, každý týden. Abych jmenoval ten časopis, nakonec kde jsme se potkali. Většinou ke změnám během tohoto časového období dochází. Jo, takže došlo. My máme i společné další věci v aktuálním životě, a k tomu se možná dostaneme v průběhu. Dané, já to nastolím nějakou už jako serióznější otázku, aby také se lidé chytli, tak. Co a jak. Ondřej, samozřejmě scenárista, ty se ve svém díle obecně, můžu to nazvat dílem, už je to trochu dílo vlastně. No ještě ne. Ještě ne? Tak, to je jako od třetí knihy dílo? Nebo... Myslím, že to čte. Pojďme, ve své tvorbě se zabýváš jakýmsi účtováním z minulosti a nejenom s připravenou scénáře k filmům Pouta nebo Místa, aktuálně seriál Svět pod hlavou, v románu K hranici, jdeš někam od Vlasovců až do současnosti. Co bys ty sám označil jako svoje životní, bytostný téma? Je to účtování z minulosti nebo ne? Já bych neřekl, že to je účtování z minulosti, no se to někdy tak jako spíš přihodilo trochu náhodou třeba u toho seriálu a... Když se mě ptáš, co je tím leitmotivem, to už je skutečně, jako kdybychom mluvili o nějakém díle, což myslím ještě není až ten případ. Mám pocit, že většina mých hrdinů, možná vlastně všichni, chtějí utíct ani možná před nějakými okolnostmi a možná v posledku nejenom ze svého života, ale i ze sebe. A prostě překročit nějakou svoji hranici, kde co si třeba najdou. No teď toho eskapismu se mi hodně líbí. Hlavně to chtění utíct, do toho se teď třeba přímo já dokážu skvěle projektovat. Jo. Ještě mi řekni, když se na tebe dívám, takový jako bych řekl, přirozený skinhead, proč zrovna Vlasovci v tvém případě? No, protože jsem chtěl mít v té knižce postavu Indiána, což je jediný způsob, jakým se mohl Indián dostat do Prahy s Vlasovou armádou, protože ta postava je sibirský domorodec, který taky sloužil v sovětských ozbrojených silách, stejně jako pak v těch vlasovských. Máš něco? No, mám, ty to sobectví mi trošku nahrává na to, že ty si naznačil, že jsme si Ondřeje pozvali jako za konkurenci takzvaně. To rádio, který zakládal, se původně jmenovalo Rádio Stalin. Následně ho známe jako Rádio 1. Tam se to s Vlasovcema moc nepotkalo? Úplně ne. Vlastně je to takový rádio pro lidi, kteří zamrzli v 90. Pro mě vlastně, můžu to trošku takhle říct. Jak ty si vnímal tohle médium tehdy a jako vnímáš teď? No, to je zase otázka. No, tehdy jsem to vnímal jako něco velmi jako spontánního, snad i radostného místy trochu komplikovaného. Dneska po, já nevím, čtvrt století to člověk asi vnímá trochu jinak. Je to, pro mě je to taková, já tam chodím už jenom jednou ze 14 dní v sobotu odpoledne, ale je to taková konstanta. Tak jo. Je to taková konstanta života, jako něco, co je to věc, kterou dělám nejdýl ze všech věcí, které jsem kdy dělal. Možná už bych toho měl pomalu, nebo selský rozum, teď často vzývaný, by radil už toho nech. Já jsem nechtěl nějak naznačit. Ale zároveň se mi nechce, musím přiznat. Já to chápu. Proč? Proč se ti nechce? Co je na tom tak podmanivý? Pro mě je to ta věc, že tam sedím a pouštím to, co zrovna chci, což možná pro člověka, který je zamrzlej v 90. A což děkujeme, Aleši. Což znamená... Ne, ale já s tím v nějaký míře souhlasím samozřejmě. Znamená, že předtím zažil ty 80. a 70. Tak možná... Tak to, že sedíte a pouštíte to, co vás okamžitě napadne
a říkáte k tomu to, co vás okamžitě napadne, já už toho moc neříkám do toho rádia, tak je pro vás vlastně ta věc, esence toho, co jste si v dospívání skutečně nemohl představit, tak možná tohle taky. A někdy ta hudba je docela pěkná a možná to stačí docela. Když se ohlídnu na to založení Stalina, to je rok 90, ještě chvíli to bylo pirátský, vám dokonce sebrali vysílačku takzvaně. To se nám na Vejvu zatím nestalo, i když myslím, že to, už se to blíží. Blíží se to. Ale tohleto pirátství, nechybí ti to tohle, tenhle ten mladistvej trošku elán? Tak on tam v podstatě zůstal, myslím, že když už po těch jako pár minutách, co mě tady posloucháte, jste slyšeli, že můj mluvený projev je katalog řečovej chvat. A to dobře znám. Takže už jenom to, že... A nebyl jsem teda jediný, a nejsem jediný v tom rádiu. Promiň, já jsem měl pocit, že to je koncept toho rádia. To vlastně nebyl koncept, to se právě tak, takže myslím, že i tohle dosvědčuje, že nějaká jako neúplná proorganizovanost a spontánnost v tom rádiu zůstala vlastně celou dobu, co jsem tam byl přítomný nějak jako často a aktivně a možná je tam i teď občas tomu stav vysílacího studia, když po něm přijde, když někdo z ranních DJů pošle fotku, tak občas to tomu napovídá. Ty řečový řady to... Vady, promiň, to, že já už jsem se připravoval na to, že tematizuju to své písmeno R, které samozřejmě neovládám. Trošku mě láká ponořit se do toho v tom smyslu, že v tomto místě vždycky přichází jakási anketa. Já jsem si tady ještě hrozně šlapal na jazyk jako malý dítě. Ale tak do kolika takhle? Tak do 8, do 9. A neříkám, že moje sykavky jsou super, ale je to o hodně lepší, než to bylo. A mohl bys mi dát jedno takové menší R pro mě jenom? R je hrozný. Že? To je můj člověk, ten Ondřej. Jinak on takhle mluvil vždycky, taková ta něha, jak před chvilkou zmínil, že vlastně s tím v zásadě souhlasí, on to vlastně řekl vždycky na nějaký můj článek a vyšel úplně jiný. A i za tomu vlastně zpětně hodně děkuju. Říkal jsem anketa. Prokop Vejda, Rafael Stříbrný vyrazil na Říp, a už toho fakt nechám. A Prokop vyrazil na Říp, to bych fakt neměl říkat neměl. A bohužel zdálo se, že přestože je pěkné počasí, že to bude velký, nakonec tam byl sám, musel to zpracovat po svém, pojďme se na to podívat. Je pondělí 30. dubna, tedy dva dny před talk show, a já teď stojím na úpatí hory Říp. Nejdřív si udělám selfiečko a teď se jdu pokusit zrekonstruovat bájný výšlap praotce Čecha. Ze samotného výšlapu nahoru Říp si zatím odnáším ten poznatek, že praotec Čech musel být praotcem opravdu jen obrazně řečeno. Nedokážu si totiž reálně představit, že by tohle vyšlapal nějaký fousatý dědeček, jak bývá často vyobrazován. Tak už jsem vystoupal na vrchol do výšky 459 metrů nad mořem a teď si dopřávám zaslouženou svačinu, housku se sýrem z jedné nejmenované jihočeské mlékárny. Přemýšlím, jestli je naše země opravdu mlékem oplývající. Podle agrární komory vyprodukovali čeští mlékaři za loňský rok 29,3 milionu tun syrového mléka. To je docela dost, ale kdyby praotec Čech popošel ještě o pár stovek kilometrů na západ, dostal by se do Německa a tam se mléka každoročně nadojí víc než 10x tolik. Německo je totiž 6. největší producent mléka na světě. Takže těžko říct, jestli lze o Čechách mluvit jako o zemi mlékem oplývající. Teď stojíme na severním okraji Řípské plošiny, na místě zvaném Roudnická vyhlídka. Vyhlídka to teda úplně není, protože mi ve výhledu brání stromy a keře, ale mě spíš zajímá, že právě z tohoto místa před téměř přesně 150 lety vzal tábor Čechů základní kámen na stavbu Národního divadla. Soudědle kamenů, které se tady nacházejí teď, se pravděpodobně jednalo o čedič. Ostatně celý Říp je sopouch z alkalických čedičových hornin, který před 25 miliony let vystoupil z české křídové tabule vlivem vulkanické činnosti. Už jdu dolů a mám co dělat, abych nedostal žihadlo. Lítá tady totiž strašně moc včel a dalšího bodavého hmyzu. Aspoň to ale vysvětluje to strdí, kterým věřím, že to tu může oplývat. Došel jsem na autobus do obce jménem Krapčice a můj výlet je tím u konce. Praotci Čechovi dávám za výběr lokality 8 z 10. Jeden bod šel dolů za tu mystifikaci ohledně oplývání mlékem, druhý bod šel dolů za to, že žádný praotec Čech pravděpodobně nikdy neexistoval. Na jeho místě bych ale spíš řekl, že to tu oplývá řepkou a strdím. Pro talk show Rádia Wave, Prokop Vejda. Padlo tam slovo sopouch. Mm-hmm. Co ty si představuješ pod takovým výrazem jako sopouch?
Něco ošklivýho. Přitom je to obyčejný kopec. Já se tě ještě zeptám, byl jsi někdy na Řípu? Nebyl. Ale co se týče toho kamene na základ národního divadla, tam jsou rodinný vazby, tam se vzal ten kámen, pak se postavilo divadlo, pak se najednou něco stalo a přišla rodinná vazba. Můžeš do tohohle trochu tak menší intro udělat? Rodinná legenda o tom, jak můj pradědeček utíkal od Berouna, aby přispěl svým kyblíkem k hašení národního divadla. Takže díky Ondřejovi Štindlovi a jeho rodině stále existuje Národní divadlo. To se málo ví. On tam nebyl až tak úspěšný tehdy při tom požáru. Museli znovu, ano. Každopádně, my, jak jsme se bavili o rádiu, já bych přece jenom to vzal trochu globálněji. 95 let Českého rozhlasu, rozhlasáctví. Co ty si myslíš o tomhle médiu obecně? Jakou má šanci vůbec v budoucnu rádio jako takový, jenom zvuk? Já myslím, že má docela velkou šanci, protože myslím, z těch médií, že má něco, čím se mezi těmi ostatními médii vymyká, tím, že dává člověku určitou míru svobody a nenutí ho někam koukat. To je strašně důležitá věc a nevím, jestli lidi budou poslouchat nějaký kontinuální vysílání v budoucnosti většinou, nebo jestli budou pouštět nějaké věci podle svého výběru, které budou někde uložené, ale myslím, že to rádio je velmi, je vlastně intimní a že to na něm lidi mají rád, že se tam obracíš, když mluvíš, nemáš pocit, že se člověk obrací k nějakému davu, který je někde shromážděný, ale k množství jednotlivců, ke každému zvlášť. A ten intimní projev, Ondřej, já bych to poslouchal celé hodiny. Že jo, vič. Namlouvání audiokazet, audioknih, to tě nikdy nedákalo? Já se dostal jsi nějaké nabídky? Zatím ještě ne, ale jako na penzi by to bylo. Na penzi by to bylo. No k tomu intimnímu rozměru jsem si vlastně vzpomněl, jak jsme slavili s rádiem jedna asi první nebo druhý výročí a seděli jsme tam ne úplně střízliví v tom studiu a lidi mohli volat svoje zážitky a volala taková entuziastická holka, která říkala, no a já jsem při poslechu Rádia 1 přišla o panenství a říkala, jo a kdo vysílal zrovna? No ten, co ráčkuje, což bohužel byla asi půlka z nás, ale... Problém identifikovat trošku, takže nevíš do dneška, nepali se. Ale jako myslím si samozřejmě, že jsem to byl já. Pochopitelně. To se nám ještě nestalo. Ne. Až takovouhle míru jako intimity můžete v tom rozhlase dosáhnout. To je fantastické. Přišitý. Až přes míru intimity. Ale přišitý pokoře, která s Ondřejem vlastně čiští, já se musím zeptat vlastně věci kolem, řekněme, ega, nějaké ješitnosti. Jsi držitel asi dvou českých lvů. Co to asi s tebou dělá? Co? Dvou, tak no. Přibližně dvou, že dvou. Jsem to chtěl tak... Podle víme, to bylo napsané, to jsi měl nastudovat. Ale tak zeptám se tě, co to pro tebe znamená, je to pro tebe důležitý, není? Obecně třeba čekáš i za svou literární tvorbu nějakou odměnu. Jsi člověk odměn? Já nemám nic proti odměnám, jako nechci říkat, že mi to úplně jedno, takže není, protože přinejmenším ten večer je příjemný, protože tam potkáte ty... Není. Ne, jako jasně není. Je naprosto nesnesitelný pro diváka a no. Jako nezainteresovaný. Ale už jenom to, že většinou to se vyhlašuje, jako já nevím, za nějaký rok, jako zpátky ty ceny, takže je docela pravděpodobný, že tam uvidíte hodně lidí, se kterými jste se třeba rok neviděl a spojila vás nějaká práce, uvidíte se rádi a ještě třeba to takzvaně dobře dopadne, takže máte co slavit, to je hezký. A to je celý? Ty ceny pro tebe znamenají tohle? Dostat český lva je jakože hezký večer? Ty už to trochu hraješ tu pokoru, ne? Možná to pomáhá v práci, že, ale není... Jako, ale ne. U Oscarů to určitě pomáhá v práci hodně. U těch českých lvů možná taky, ale já jsem teďka žádnou jako nescháněl tohle druhu. Tak jako, kdybych jako měl dobrý den, tady je laureát Štindl, nemáte něco, tak jako nevím, ještě nevím, jestli to funguje. A jinak zase já jsem taky novinář, takže píšu o filmu, napsal jsem pár taky článků o tom, jak je ta cena vlastně úplně zbytečná, tak... Tak jsem nezměnil až tak jako strašně názor, ale je to nějaká jako satisfakce
A to, jak člověk teda vnímá svoje dílo... Nakonec jsme se k tomu dostali, že? To já myslím, jako přinejmenším v mém případě to nic, to neovlivní. To jsou stejný výkyvy od, jako, že si člověk řekne, no tak to jde, nebo si řekne, ne, to fakt vůbec nejde, to je stejný. Svět pod hlavou, to byl takový největší mediální fame vlastně pro tebe. A zároveň, protože se občas vidíme... Rozhovoru Českému rozhlasu. Ano. Dokonce? Které stanici? Nevím, nevadí. Pojďme od toho. Já zároveň o tobě vím, protože se o tom občas bavíme. Společný tématy sleduješ nejenom Českou, ale vlastně zahraniční jako seriálovou tvorbu dost intenzivně. Pojďme to trošku srovnat jednak z hlediska toho člověka, který to kriticky reflektuje, má jako tu recepci a na druhou stranu chodí na ty recepce, teda proto jako šlo autor. Nemyslíš teďka nějaký, jako že chodí na ty recepce? Ne, ne, ne. Obecně existuje jakýsi zásadní, nebo ne zásadní, jistá míra nepochopení mezi těma, kdo píšou o filmech nebo o seriálech a těma, kdo je dělají. Protože, a myslím, že to pramení v nějaký míře z oboustranního nepochopení. Myslím si, že v Česku natočit dobrý seriál, což je obtížný, protože na to je potřeba strašně moc lidí. Kdyby... A v Česku není moc lidí, jo? Když myslíš diváků nebo tvůrců, osvětlovačů? Až moc nejde lidí, že? Tvůrců, na který by bylo v rozumný míře spolehnutí, že to udělají dobře ten svůj díl, protože televizní seriál je samozřejmě ještě o dost víc týmovej, než je film, a film je o dost víc týmovej, než si divák, než je knížka, nebo než si divák, nebo i než si recenzent myslí. A vlastně na to už potřebujete nějakým způsobem fungující vysloveně průmyslový odvětví, protože to je taky věc nějaký organizace a bytomně řečeno nějakých lidských zdrojů, který, neříkám, že tady nejsou, ale je to těžší všechno. Doháníš teda lidi, řekl bych, až k pláči, jsem pohrožen, až jako přemýšlím tou hloubavostí intenzivní. Já se zeptám mnohem jednodušeji. Svět pod hlavou dvojka bude? Nevím. Možná, díky. Nevím. Takže můžete se těšit, nemusíte. Pojďme na to, co bude? Já nevím, co bude. Ne, nebo ty jsi říkal, že to je oblíbená otázka všech novinářů. Promiň. Máme se bát, tak promiň, máme se bát nebo těšit? Já se nebojím moc, ani teďka moc ne. Se na nic jako netěším. Já, ale furt, já se bojím furt. Mám něco rozepsaného jako literárně, ale to bude asi ještě na nějakou dobu. Pak jsem napsal na přelomu roku takovou třídílnou televizní minisérii, která myslím, pokud vznikne, tak bude vznikat dlouho, protože je asi produkčně náročná. A jeden, myslím, docela... Ale jenom ještě zpátky k těm seriálům, já myslím, že se to tady zlepšuje. Jako, musím říct, že já nejsem v tomhle nějak zkušený. A když jsme jako jednali třeba s tou Českou televizí, nebo měli nějakou jako zpětnou vazbu na to, jak to vypadá, na ty scénáře, tak vlastně já jsem byl spokojený, protože člověk je tak automaticky připravený na to, že bude muset jako hájit svou pravdu proti jako útoku jízdy jako šílenců. To znám. A vlastně k tomu nikdy nedošlo, takže to jsem chtěl říct. A chtěl jsem říct, že jsem napsal minisérii, kterou někdo jako zkušenější produkčně říkal, to je skvělý, no. Temný, drahý německy. Jako. To je to nejlepší pro Českou televizi. Já se přiznám, že nám si to na schůzce líčil trochu jinak, že první screening celého seriálu... Tak to bylo testovací jako s takzvaně jaksi se vzorkem publika. No, a jak to bylo s těma milionama? Vzpomínáš si? Co jsi o tom? Já nevím, jestli můžu říct to slovo, ale... Že ty první testovací projekce z důvodu, který mě pak v té televizi vysvětlili, dopadly opravdu děsivě. Jedna byla v Praze a tam to dopadlo strašně, ale oni si říkali, no jo, Praha, to je jako strašně kritická. V Jihlavě to bude lepší. V Jihlavě to bylo ještě horší. No, Jihlava příjemná, to známe. A,
A já jsem si pak jenom tak jako říkal, no skvělý, no, tak jsem právě rozdělal 100 milionů. Velký špatný na rádiu Wave.